Pojď se, Marička, do jarního sluníčka. Já jsem se prakticky se Špalíčkem nepotkala v dětství. Ach, pověste mi, zvířátka, co dělá moje zahrádka? Já, když jsem byla malá, tak vycházeli teprve jednotlivě. Do stromu datel ťuká. A teprve v pozdějších letech to bylo dáno do Špalíčku. Až zase přijde zima, tak zahubím nezimice. Co dělá moje zahrádka? Ach, pomozte mi, zvířátka! Ale musím myslet na to, jaká je psychika dítěte, co mu chci sdělit. Myslím na to, že bych mu ráda přinesla něco nového, aby si všiml nějakých detailů. Vrku! Aby to divadlo se stalo pro něho inspirací. Stávej, zahrádko ospalá!